Necelých 10 dnů před komunálními volbami houstne v Praze atmosféra. Zástupci opozice se navážejí do vedení magistrátu kvůli údajně neustávajícímu chaosu na pražských komunikacích. Kromě zdlouhavých oprav jim vadí na ulicích malované cyklopruhy, které rozčilují některé řidiče. Vedení města se hájí tím, že jsou pro místní dopravu prospěšné. Já bych je zrušil. Mě ty cyklisti prostě na silnicích vadějí. Je úzké, užší silnice, tak tam to ještě zabírá prostor a myslím, že dneska, když mají stezky, takže by mohli jezdit v Praze po stezkách. Jako teď to je pruh vedle stezky. Překáže řidičům a jsou nebezpeční pro cyklisty. Cyklopruhů za posledních 36 měsíců v Praze vzniklo téměř 18 kilometrů. Kritizují je pražští opoziční zastupitelé i odborníci. Ty cyklopruhy, tak jak jsou některé malované v Praze, tak přinesli celou řadu nebezpečných situací a je to takový symbol této koalice, která tím dává najevo vlastně svoje vidění světa, a to dokonce navzdory těm samotným cyklistům, pro které to může být často nebezpečné. Díky cyklopruhům nemusí v Praze řidiči dodržovat ten odstup podle zákona 1,5 metru, když předjíždějí cyklistu. To by znamenalo, že v Praze by na mnoha úsecích vlastně cyklistů ani řidiči nemohli předjet. Když je tam ten cyklopruh, tak to potom není předjíždění, ale je to souběžná jízda. Myslím, že každý Pražan vidí, že nás přinesli spíš na východ než na západ, protože všude na západě, včetně Vídně, se dělají cyklostezky mimo silnice, ale my jsme rekordmany v počtu nakreslených cyklopruhů, čili je to nebezpečné. Myslím si, že nás to nikam neposunulo a že je daleko lepší tu infrastrukturu prostě dělat mimo ty hlavní tahy. Když se podíváme na některé cyklopruhy, které jsou vysloveně nebezpečné, je to třeba sjezd z Rozvadovské spojky, které jsme potom na Plzeňskou ulici, nebo potom nájezd na Hlávku v Most, kdy vlastně řidiči celá neočekávaně narazí na cyklopruh, mnohdy to vyřeší tu dopravní situaci pouze ze štěstím. Za poslední 3 roky investoval pražský magistrát do stezek a cyklopruhů přes 1 miliardu korun. Jízda na kole je v podstatě volnočasová aktivita, v podstatě hobby a sezónní hobby. Nikdo asi nebude čekat, že po cyklopruzích jezdí lidé na kole třeba v lednu nebo v minus 20 stupňovém mrazu. Takže je to zbytečné a cyklopruhy jsou symbolem šikany řidičů zeleného fanatického magistrátu. Já si myslím, že v Praze je důležitější, že podporujeme všechny druhy dopravy. Já bych to nevěděl. Aktuálně je rozvoj v Praze takový, že dneska jsme zahájili stavbu Dvoreckého mostu, stavíme po několika letech novou linku metra, metro D, opravujeme Barandovský most pro automobily, stavíme Štvanickou Lávku. Současné vedení obhajuje investice do dopravy také tím, že roste obliba městské cyklistiky. Dominika Janochová, televize.